Vítejte zpátky na WebExpu, je sobota, je ráno, já jsem docela unavený, ale John Vaňhara už tady v plné síle si tady ze mě dělá srandu a trošku mě tady týral před rozhovorem. Ahoj, Johne. Čau. Máme tady pár minutek na to, abychom si krátce popovídali. Moje první otázka, i letos si porodcem Startup Show. Ten záznam se neobjeví dneska ještě na internetu. No. Máš nějaký tip osobní? Podělil bys se, který z těch projektů se ti nejvíc zamlouvá? Ne, nemám vůbec žádný. Chci se nechat překvapit. Ještě jsi o těch projektech ani nic nezjišťoval? Ne, vůbec nic. Tak to je zajímavá informace. Všechno nechávám na ten okamžik, nechtěl jsem se nechat ovlivnit vůbec něčím. Takže čekám na okamžik, až tam budu sedět a pak se rozhodnu. Což je smutná zpráva, protože to tím pádem znamená, že nečteš ty internety, kde jsme se tím projektům věnovali. To mě teda malinko mrzí. Neměl jsem čas číst. Podnikání, že jo? Přesně tak, no. Já se musím zeptat, ty jsi tady už po několikátý, vracíš se pravidelně, neodmítáš ty nabídky, aby se podělilo ty svoje zkušenosti. To téma je zrovna v Česku docela aktuální, že nám tady chybí vzory, že některý lidi, kteří uspěli v cizině, se nechtějí vracet, nechtějí prostě si moc s náma povídat s těma startupistama. Tak kde se v tobě bere ta motivace? Co je za tím, že ty sem pořád lítáš a nezůstáváš hezky v LA, v klidu? Já vždycky si říkám, že aspoň jednou za rok bych měl přijet a prostě trošičku někoho namotivovat a inspirovat a povykládat si a... Prostě nevím, no, mám pocit, že bych aspoň jednou za rok měl něco takhle udělat, no. Je to takový ten giving back feeling? Asi, nevím, prostě, jo. A zůstaneš věrný České republice i nadále? Snažím Neodradili tě zatím naše tady startupové snahy? Sem tam mě to odradí, ale snažím se zůstat věrný. Máš nějaký, našel jsi třeba nějakého podnikatele z té mladší generace v Česku, nějaký projekt, který bys viděl jako třeba naději příklad? Víš, co mě hrozně často vadí, když vidím tady prostě někdo, kdo si prostě, ale nechci být negativní, já vůbec jsem na tom nechtěl mluvit, ale... Já prostě, jsem se taky ptal na ten pozitivní, ale klidně to vezmi. Ale že prostě, spíš si myslím, že jakoby ta síla je v těch individuálních lidech, že tady prostě hrozně moc šikovných lidí, ale že kolikrát ten směrem, kterým jdou, že je prostě špatný, že prostě, já nevím, čteme tady nějaký TechCrunch nebo něco, nebo nějaký zprávy a potom jakoby lidi něco jak emulují a snaží se jakoby něco dělat. Ale já se na to třeba dívám zvenku z Ameriky a říkám si, pro boha, takhle se to nedělá, nebo prostě to sice vypadá, že děláte, co chcete dělat, ale ono to není úplně takhle. A je to jakoby těžký třeba někomu vysvětlit a i když někomu něco říkám, tak mě stejně nevěří. Jo? Ale na druhou stranu, když třeba stejný člověk za mnou přijede do Ameriky a tam potom děláme jakoby skutečný biznis jakoby v rámci firmy, tak vidím, že prostě třeba po jednom, dvou měsících najednou pochopí, a pak přijde za mnou zpátky a řekne, Johnny, já když jsem sem přijel, tak jsem měl tady tyhle názory a úplně jsem třeba, bych se s tebou hádal o tom, že takhle se ten biznis dělá nebo něco jiného. Ale teďka už to chápu prostě, proč to je tak, jak to je. Mm-hmm. Jakože spousta věcí musíš jakoby nějak úplně zažít a abys pochopil, o co jde. Že to není jenom takový, jakože když si hraješ na startup, ale nikdy v životě nezačneš vydělávat skutečný prachy a nikdy v životě nemáš skutečný zákazníky, ale jakoby skutečný, ne že nějakých pár zákazníků, aby to vypadalo. Že prostě doopravdy to jakoby jede, tak vlastně nikdy nevíš, jak se skutečně podniká. A to mě třeba kolikrát mrzí. Ty jsi už narazil na to, co jsi zmiňoval v té své přednášce a co si myslím, že se úplně neví. To je ta příležitost pro Čechy nějak tě skontaktovat a pokusit se vyrazit do LA za váma, nasbírat nějaké zkušenosti. Mohl bys o tom, jak to funguje, jak se třeba přihlásit, něco málo říct? Ono je těžký, že já když o tom napíšu na blog nebo někde a řeknu, že ta příležitost je, tak se mi ozve strašně moc lidí a řeknou, jo, Johnny, já bych přijel. Ale samozřejmě, jak si mám vybrat tady z tohohle, když někdo mě řekne, já bych přijel, nevím vůbec nic. I když mě napíšou nějaký životopis nebo nějaké zkušenosti, tak pořád nevím nic, jestli nám to bude fungovat, nebude fungovat, jak to bude. Ale docela často někdo řekne, třeba já mám takovýhle nápad, co si myslím, že by mohl, co by třeba se ti někde spsal něco tady, třeba že na Shipitu něco chcete dělat. A já si myslím, že bych to mohl udělat takhle. A já řeknu, tak jo, tak to zkus. A teďka vidím, že to funguje a tomu člověku řeknu, hele, nechceš přijet na rok na zkušenou, vyzkoušet si, jak se pracuje tady. Takže takhle třeba nám přijede takový grafik, designer, který prostě řekl, něco jsem nad něčím přemýšlel na blogu, něco jsem psal, on řekl, hele, já bych to vyřešil tak a tak. A mně se to fakt líbilo. A jsem řekl, tak jo, tak zkus ještě tohle. Líbilo se mi to a říkám, nechci přijet, byl nadšený, přijede. Jo. Takhle prostě, tohle je nejlepší způsob, něco zkusit, vidět, jak se nám pracuje.
Já se třeba podívám na to, jak ty lidi to rychle udělají. Spousta lidí, a to je, myslím, problém i startupu, si řeknou nadšeně, budeme něco dělat a pak nic nedělají, že? Měsíc, dva, tři uběhnou a nemají čas, jedou na dovolenou, pak mají nějakou oslavu, pak jsou nemocní, pak mají zase nějaký důvod a tak dále. Pak je druhá skupina lidí, že jim řekneš, hele, takovou maličkost, můžeme to zrealizovat. A oni za pár hodin nebo přes noc nebo prostě v nějakým hrozně krátkým časovým úseku řeknou, jo, není problém a je to hotový. Jo? A samozřejmě já potřebuji ty lidi, kteří nemají problém a řeknou, že to je hotový, a ne ty lidi, kteří vždycky mají nějaký problém a nepřemýšlí pro všechny možné důvody, proč něco nedělat. Uhum. Kolik už lidí se tam takhle vystřídalo, dá se říct? Dřív jsem měl, jakoby jsem dělal jenom ten letní program internship 3-4 měsíce a každý rok jsem tam měl dva studenty. Teďka jsem se na to vykašlal a děláme to na rok až rok a půl. A teďka tam máme jakoby tři lidi z České republiky a to nemusí být studenti, může to být někdo, kdo prostě pracuje spoustu let. Mě důležitý fakt, že musí mít 5 let praxe a pak může dostat v oboru, a když ho zaměstnám ve stejném oboru, takže když to je někdo třeba programátor, když 5 let dělá, tak ho můžu zaměstnat na rok a půl, oficiálně dostane prostě social, všechno a může pracovat. Mm. Nám se tady pomalu chystá nějaká pitchovací prezentace, což je dobře, protože tyhle rozhovory mají být prý krátký a to vždycky problém udržet krátký. No. Takže děkuju moc, tohle byl takový teaser, věřím, že se někdy setkáme na nějaký další povídání. Díky moc, že jsi udělal těch pár minut. Super, díky. A zase nějaký videjka další určitě budou následovat.